Řekneš, že jsi full in high, že to je full pump argument. Neřekl jsem, že jsem full in high, řekl jsem, že jsem připravený tam jít těžit a že mám akorát pár věcí na sebeobranu. A to je jemné oblečení a to, že jsou to dobré penci, to je toho, pardon. Jeme vnitř, neovírejte dveře, tak jo, tak to otevřeme. Tak ho zabijte aspoň, pušněte ho, když už tak. Zabijte. Ne, Marvel, ne ty, ne! Někdo je kokot, kámo, kdo te...